Takže dobrý den, spíš teda večer. Dnes opět a zase tady máme Need for Speedy. A hnedka jdeme na to, nebudem se dlouho zdržovat mým novým autem, který jsem si vytunil a je to největší raketa. A tady rovnou někoho vyzvem. Tady to musíme odstartovat a chytnem tam toho týpka hnedka. A dáme s ním head to head. Mám v plánu taky, když už jsme teda u toho, rozjet policejní kariéru, jo? Takže to by taky šlo. Jasně, že drive. Týpka musíme dohnat. Pojď, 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 králi. A jedem, borče. Debilku praskej. Tak to bylo na hovno, že jsi vypalitoval nitro. Abych tady mohl hnedka zastavit. Tamhle finish. Aha. Tak hnedka tam bychom dalšího týka. Akcelerace, akcelerace. Jo, jsme na tom stejně. Takže, tady ten díl skončí, až vydělám třeba 200 tisíc. Koupím a vylepším Ferrari. Stál přes Ritz. Jaký závod by to chtělo? Dáme nějaký time trial. Tamhle nějaký bude. To bychom mohli dát. Nejsem si přesnej. Jasně, to je závod s Bengošema. Jo, takže po nás hnedka půjdou. To nám nevadí. Tam už se týpek vysekal. LOL. Už jsem druhej, tam se vysekal další a ještě ani nepřijeli policajti. Heat level 3. A první benga jsou tady. Jo.
bude. Jsem úplně netrefil, ale OK, dobrý. A tak to jsem jel moc brzo. Tam byla vlastně zkratka, takže to jsem se trochu zprasil. Chci to Ferrari už si koupit už jenom kvůli zvuku. Chci slyšet, jak to sviští. No tak. Ale no tak. Nevadí, jako druhej. Teďka si musím zbavit policajtou. Toho kouříme. Tamhle je týpek na výzvu. Pojď, Borče. Vždycky osmička. Je, to pojedem zase ty serpentíny nahoru, jo. A britko, britko. Drž se za mnou. Jsem to právě větším obloukem. Jsem pěkně blbě zpomalil, měl jsem to právě naplno. Ale no tak. Pane bože, já to netrefil. Kilometr před cílem. Tady už jsem smyk nešel, jsem hodně pomalu. A tak tamhle máme týpka.
Vy s náma dá závod. Oh. Aha. Tady jsem nikdy nejel. Já už jedem, jsem to přímo za letu. Ne, jsem zapomněl zatáčet. Nevadí. Já jsem dával turbo uprostřed zatáček. Arabenga. Tyba, co to na mě poslali? Co to je? Ale vypadá to... Jo. Tohle už je špatný. Pojď, pojď, pojď. Tak, viděl bych to tak, že to dojedem. Budeme rychle do prdele. Potřebujeme projet do protisměru. Bude to na pohodu. Ne. Tady někde musím jít doprava. Jsem rychle nejde nějakou benzínku. Nebo skrýš. Tady. Jo, tak. Get wrecked. Možná... No jo, musel bych se pohybovat v těch oblastích, kde hodně skoků. Ty policajti nedávají. Zrovna bych mohl mít tak 130-140 tisíc. Ukaž. Jo. 120 a nový auto, ukaž. Co to je? Ferrari. Počkej, to jsem dostal, ne? Jo, to už jsem dostal. Nevadí, vypadá pěkně a proto si ho koupím.
Jo, tak ukáž mi chapter 4. Dobrý, reklamy mě nezajímá. Dáme drivera, jo, tady mi dej. Car select, bim, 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 tady. 85 000. No, má trochu horší. Jo, když jsem back a rozhodl jsem se to koupit. Tak, hnedka do toho nasypeme. Pursuit Tech, koupil bych tady do toho. Tak tady už začínají být zajímavé věci. V Titan, Turbo Level 1. Tak tady už jako, tak musím trochu... To auto má špatnou durabilitu. Má dobrou akceleraci, je dobrý, tak pak vylepším top speed, ale teďka potřebujeme... Ne, to jsem nechtěl. Červený si ho nechám. Bo možná. Možná, uvidíme. Žlutý, modrý, ne. Jo, takhle ho chci. Ale barvičku. Možná... Ta černá je agresivní, to se mi líbí. Car performance upgrades. Tady to potřebuji. Bim, bim a ještě top speed. Nemám, tak musíme to vyjezdit. Tady to, co to je? Hot pursuit. Jo, to dáme s policajtama. Zase bych to viděl klasicky na 30 minutek, neprodlužoval bych to nějak zbytečně. Tak. Chci vidět ten zvuk. Oh. Tak pojď. Pojďte, švecárci. Jo. Praskej. Má takový top speed, no. Myslím, tady tomu dávám na ryc. Ovládá než... Ale... Se mi to moc nepovedlo utrhnout do smyku. Tak. My to okouříme. Ale... Kam pojedeme? Doufám, že rovně. Ne, nahoru. Ach jo. Ale do prdele. Ne. Skeřu se tam vyklube auto. Ještě 7 kilometrů. Aspoň 200 000 pro tady to auto, no. Díky. Bych tady možná použil to turbo.
jako speciální, co jsem si koupil. 15. Ne, přesně jsem to dal úplně špatně. Rovinku 8 kilometrovou. Risknem. Ne. Pane bože, do smíku jsem to dostat jako nechtěl teda. Dobrý, takže tímhle turbem jsem ztratil první pozici. Aspoň si opravím auto, když už nic. Tamhle vyzveme týpka. Bude ostrej. Musím fakt to dát na nějaký úsek, který znám. No, tady jsem to chtěl dát, samozřejmě bych to se posral. Ne, ne. Ono se to aktivovalo. Ne. Vole, co to mají? Tak dobře. Tak jeden. Ukážeme Bengošům, jak se jezdí tady. Asi přetočil motor v tuhle chvíli. Nebo nějakou jedou 320, jo. Policajti. Jako na pohodku. To mi neříkej. To není úplně speed pro tady to nevyupgradovaný auto.
mě vrtulní. To na mě čeká, jo. Jdeme dál. Další závod. Hit 5. Vrtulník se pořád přede mě nedostal, protože on jde asi po tom, co je za mnou. Si myslím. Tady už jsem jel, to jezdí furt dokola. Tak, tady si uděláme trochu srandy. Escaping, dobrý. To z toho dostanu nejméně desítku. Bylo těsný. Tak se mrknem na nějaký. Mohli bychom dát time trial nějaký. Medium, push it, jo, tak jeden. Co s tou dáme stýkem? Tady s ním nechci dávat, až po cestě někde. Benga nechápou. Tady dáme stýkem. Tak to se tam hrozně rozsekal. Tím líp pro mě. Debil. Hmm.
Ale ne. Co jste mi to sem dali? Ježiši. Tak to jsem tam hrozně zničil. Dobrý. Ten jde bomby, ten policaj. Tak potřebujeme utéct teď. A opravit se nyní. Za mnou. Ahoj, ty vy jste fakt dobrý. Ty přijdu zase o 100 litrů. Teďka po mně půjdou, protože mě budou chtít vysekat. Ahoj. Ty vole, tak to si děláš prdol, no a ani jednu penízku z toho nedostanu, tak to mě poser, ty vole. Vážně debílci. No nevadí, takže já offline, bez kamery, se pokusím najít nějaký peníze a vylepšit to, protože to nedotáčový, nemá to takový max speed, není to vůbec odolný. A to u toho celkově sere. No a neviděli jsme vůbec nic. Od té doby, co jsem to auto koupil, jsem neviděl ani korunu. Pane bože, tak hele, to je konec.